A doufáme, že to bude docela entertaining, tyto mapy. A já tady počkám na Filipa, až bude v pohodě a můžeme začít tento turnaj. Peťo, Ano. na Wingmanech jsou 4 mapy. Jestli jedna z těch 3 map bude skurvený nuke, já přísahám bohu, já tě zaškrtím. To jestli bude nuke, tak já zastřelím tebe. Kluci, Za to Brňuk. Kazma je na majku. OK? Kazma je na majku. A to znamená jedna věc. Prachy. Show začíná. V levém dolním rohu. Tady dole. Oh, ano. Peťo. Pitlík. Sáček. Hordoch! Zdravíčko. V druhém rohu. Tady dole. Tu dole. Adam. Zdolatel obrubníku. Spod obrubníku. Jezdec na okříleném mravenci. Rod! Pičo. Co se stalo? Kluci, Já si Teď beru si- do teď si klávesnice a vypl teď jsem si máte co webku. říct. Teď si máte co říct. Naproti. Proč toho druhého rozbijete? Proč? Tak já myslím, že musíme určit, kdo je nejmenší z celé třídy. Je to tak? Navždy pro jednou to určit. Těch 119 cm. Ale kdykoliv samozřejmě přijmu rematch, že jo, pane Harnak? Já taky. Co na to říká Pane Sáček? Sáčku, proč byste rozbil malého pána? Já si věřím velice, strašně moc, až do výšin, jak by řekla pravice. To je pro vás 120 cm? Ano. Ahoj. A dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý den. Dobrý večer. Takže to byly silná slova, opravdu jako jsem z toho celý vypařený. Takže dámy a pánové. No. Takže já to teda zapnu, tak já teda... Tak to taky zapni. Jak vypnu ten, Joši, jak vypnu ten upcoming event, kámo, bar, vole. Teď myši pryč, to se fixne. Měl bych nahrávat, jo, nahrávám, dobré, čo. Tudíž, dámy a pánové. Jste připraveni? Jste připraveni na tento matchup, aby se rozhodlo, kdo z těchto dvou lidí je větší? Kdo je větší pán? Kdo je větší moc? Kdo má větší sílu v Counter-Strikeu a i v reálném výškovém světě? Jste na toto připraveni, dámy a pánové? Jasná páka. V tom případě, dámy a pánové, let us begin. Bude to tato chvíle, pokud tady moderátor Filip tak jakoby přikývne tomu, tak odhlásíme tadyhle mapy. Ještě bych nezapínal stream, to je důležitá součástí toho, protože stále čekáme na jednoho účastníka. Stále se nepřipojil. Já si Na koho? Mike, OK? Adama. Na koho? Co? Co? A jo, na server. No, Tak takže. My zatím vyčkáme, než nám dorazí každý soudruh tady. Tak, měl bych být slyšet. Takže, Výborně. první mapu, která se bude hrát v tomto matchupu, tak je preferovaná mapa pana Peči Sáčka. Tou mapou bude Inferno. Bude to Wingman Inferno. Takže tak. Takže já bych poprosil pana Balatku, aby položil pár předem připravených otázek na soutěžící mezi tím, co já nastavím server. Výborně. Takže mapa Inferno, jako už jsme zde dneska ne, někdy jindy, podrobněji řečeno minulý týden jsme viděli už nějaké playe na této mapě. Pane Sáčku, máte pocit, že byste byl schopný navázat na Filipův úchvatný výkon na této mapě? Budu se snažit ze všech plných sil, jak jim to půjde.
máte nějaké speciální strategie, máte nějaké ESO v rukávu, nebo u vašem rozměru někde pod kloboukem něco bych tak řekl? Pod kloboukem zatím nic Pod neskrývá. pytlem. Ani pod pytlem. Dobrá, takže zatím to nehodláte prozrazovat, Ano, je to tak. způsob vaší výhry, děkujeme. A je tady pan Adam. Adam spod obrubník Binchling. Chtěl bych se vás zeptat, jaký je váš názor na Inferno? Máte tu mapu rád? Hraje se vám na ní dobře? Máte nějaké strategie po případě? No, rozhodně bych řekl, že mapa Inferno patří mezi jednu z těch více balancovaných map pro obě strany. Máte pocit, že jakoby je to mapa, na které byste vy měl dominovat, nebo vám tady Peťo nakope prdel? Záleží, je to velice coin flip mapa, bych řekl. A mám pocit, že pan Peťo se mě lekne tak moc, až mu spadne webka. To je můj Až názor. tak. Až tak, až Tak tak. moc. Už teď se mě bojí. Už teď mu spadla webka. To už byly reflexe samozřejmě. Takže, už se pomalu dostáváme na mapu Inferna, kam se připojí všichni naši soutěžíci. Já bych chtěl říci, že jak vybereme, kdo bude hrát první CT a kdo bude první hrát teroristy. Ano. Dalo by se to udělat spoustu způsoby. Ale my bereme ten nejspravedlivější, ten nejvíce založený na skillu. Neboli kluci, hodíme si točku. Je čas na točku. Takže Wheel of Fortune. Určitě to mám předem připravené. Výborně. Takže dámy a pánové, jde se dělat točka. Točka a potom to bude ale i odhalené pokračování tohoto meče. Takže já hodím stream a ten, kdo vyhraje, tak jde první CT, protože CT jsou jednodušší z objektivního pohledu, ano? Souhlasíte s tím všichni? Ano, ano, ano. Ano. Souhlasím. Tak, Kam? možnost právě nastala. Roztáčím kolo. A je to opravdu natočené, vypadá to, že to dopadne Adam a je to Adam! Gamba! Adam vyhrává tuto gambu. Adamovo Je to štěstí je na naprosto straně. nepředstavitelné. Adamovo štěstí. Štěstí napřála Adamovi. Štěstí malým dneska. Opravdu platí. Takže Adam jde na stranu CT. Pane Franc, prosím, běžte do spektátoru a až řeknete, ne, až řeknete, tak hra začne. Dobrá, dámy a pánové. V tom případě vám tady ukážeme, co se bude dneska na Infernu dít. Resetuje se hra a tímhle kolem započíná první zápas na mapě Inferno. Takže mutuju. Peťo Pitlík, Mutujete. mutujete, Peťo Mutu sám, Pitlík mutu sám. versus Malý pán. A malý pán šel do pitu. Bude se kontrolovat short. Peťovo ale štěstí tam Peťo není. píkuje, ale nebyl ani jeden schopný udělit jediný point damage. Peťo stahuje na long. A Peťův long play vychází mu. Vychází, ale nic, spíše všechno minul. dostal on než... A vydává No, inside ale- headshot a je to tady mnohem vyrovnanější, než to původně bylo. A Peťo opět se snaží stahovat. Snažil se fakenout, ale tento fake mu nevychází. Bude opíkovat a Adam dává vyhrává bingo. první kolo. Oh shit. Jsem si trochu nas- Badabadabam. A je to insane smoke na short. Rychlá komerční přestávka na jazyčky mléčné čokolády. Anyways. Adam flash mu vyšel a udělal damage. Pokračuje dále, ale Peťo byl schopný obrátit tento vývoj. S 2 HPčkami toto opravdu nebylo nijak jednostranné. Toto bylo opravdu vyrovnaný zápas. 1-1, co k tomu říci? Ekonomická situace spíše přeje Peťovi, který... Ale pozor, je tady line-up.
Tady někdo si dělá ty svoje tréninky na ty svoje karty štěstí. Je to ESO? Nebo je to nějaká plebská karta? Aby neukázal, co se děje. To se za chvíli dozvíme. Ale Peťo mohl vidět hlavu Adama. Adam byl schopný ukončit tuto chybu. A je to druhý bod pro Adama na této mapě. Což je velice zajímavé, protože Peťo absolutně nekupoval nic. Hodně šetří peníze, hodně nechce skončit jak vyšinka. Opravdu bere to hodně na těžkou váhu. A bude zkoušet štěstí s kalachem v epech. Kde ovšem nic netušící Adam snaží zjistit, kde by mohla Peťo být. Peťo hází molotov do pitu, což ho trochu musí vystranit, ale Adam není nijak znervózněn tímto aktem. A pokračuje dále. Peťo zkouší smoke, pikuje a dává Adam svůj další bod. Je to 3-1. Zatím velice jednostranné. Peťo sice je vidět, že absolutně dominuje, co se týče strategiemi na této mapě, ale aimem. Zatím Adam byl schopný vyhrát každý jediný tento duel. Peťo bude muset převést něco více, pokud chce pokračovat na této mapě. Nám hází svůj util a hraje opět pod balkónem. A míří si to na long. Tak jako Peťo. Peťo hodlá píknout. A Peťo dostává headshot a má 4 HPčka. To není opravdu dobré. Hází flash a dostává flash s výměnou. 4 HPčka není něco, s čím byste chtěli se opět pokoušet nějak dobít side. Plus Peťo má mylnou informaci, že se Adam pořád nachází pod binchilingem. Tím pádem nemusí čekat, že Adam se přesunul. Peťo hledá, Adam stále schovaný v rožku. Bude to chtít píkovat? Se brzy dozvíme, pořád míří na long. Neví, že Peťo zatím hledá čmuchá, kde by se Adámek mohl nacházet. Když tak se Filipe mutni, když tak jo, pokud tam něco děláš. Adam pořád, velice trpělivá hra, zatím 15 vteřin, ale donutí Peťu zahájit první krok. A Adam pokračuje k sajtu. Slyší, ví, kde se Peťo nachází, flashuje a bude ho hodlat píkovat. Peťo tam však není. Fake defuje a Peťo dává krásný. Toto sám upřímně jsem nečekal, že Peťo bude schopný toto pulnout, jako měla každá karta v tomto duelu hrála v Adamův prospěch. Ale pozor! Adam se to absolutně nebojí. Utrácí všechny své peníze za Kevlar helmu, defuse kit a vypínač. Bude mu to k něčemu? Nebo ho Peťo jen tak obejde? Co brzy dozvíme. Adam stále neví, kde přesně Peťo je, ale tento molotov ho může prozradit. A Peťo ten molotov, který měl být namířený do pitu, minul. Velice nemilé, ale Peťo se aspoň může přesunout. Stejně by to pro ně nebylo moc výhodné, kdyby o něm Adam věděl. A Adam dostává pomalu navolkováno dozad. Adam pikuje, Adam misnul ránu, opět střílí. Misnul druhou a je tady třetí rána, kterou už nebude moc dát, protože Peťo utekl. Peťo udělal pár hitů, ale nezapomínáme, že Adam má pořád vypo. A může toto ukončit jedním jediným hitem. Peťo si plantnul, snaží se piknout a Adam opět minul. Adama! Peťo zkazil spray. A bude to jeho hřebík do hrobu. 5 HP na Adamově straně. 5 HP dělilo od třetího bodu. Zbylo snad nic víc než prohrané kolo. Krásně rozehraného kola. Toto absolutně může zabolet. Ale člověk se nemůže, hlavně na takovéto úrovni Counter-Strikeu, nechat tímto semlet. Adam bude pokračovat se svým VIPem. Ačkoliv jeho úspěšnost... Toto nebylo scripted. A ačkoliv jeho úspěšnost nebyla s ním absolutně blízká úspěchu. Další molotov, který minul Peťo.
Přece jen očekávám, že potom, co po prvním kole hitnul ten pit, tak to mínil, že to by chtěl hodit do pitu. Adam hází gransko a kouká se na short, ale neví, že Peťo už je blízko, že Peťo už to krosnul a bude ho chtít píkovat. Adam si píkuje, hledá, kde by mohl Peťo být a Peťo střílí, ale nezabil ho na první hit a to byla ta chyba, která ho stála toto kolo. 5. bod pro Adama. Zatím upřímně musím říct, že Peťovi vždycky zbývá velice málo k tomu, aby byl schopný nějak pulnout něco víc. Vždycky je to píkne, dá hity, ale není schopný to dílo dodělat. A to je ten nejspíše ten důvod, proč zatím vidíme stav 5-2 v prospěch Adama. Musíme pořád upozornit, že se hraje na 9 kol. První hitne 9. kolo vyhrává. Pokud by bylo náhodou 8-8, tak se toto kolo počítá jako remíza. Teď už po první meetup. Ví o sobě, Peťo to píkuje s molotovem, ale mysnul ho kvůli tomu, že se lekl, že by ho Adam mohl vymazat. Adam trochu čeká, že může Peťo být na druhé straně a pluje granát a toho může stát kolo a je to tak. Velice nešťastný granát. Velice nešťastný granát. Kdyby byl schopný vyčkat, mohlo by to dopadnout jinak. Nicméně switchujou Society a teď na CTách bude hrát Peťo. Bude toto důvod, proč Peťo může vyhrát? Je to opravdu jenom tím, že CT jsou jednodušší na hraní než Tčka? Co brzy dozvíme. Adam rushuje short, mezi tím Peťo je na longu. Bude tady první meetup a Peťo dostává hlavu, avšak byla přes zeď, takže nedostal nějak až moc přehršle. Adam plantuje, ale fake plantuje a bude schopný ukončit tento fight. 6. bod pro Adama. A toto už nevypadá úplně sladce pro Peťu. O 3 body vede Adam proti Peťovi. Peťo sice na CT straně, ale bude muset ukázat víc, pokud chce pokračovat. Adam velice agresivní play na shortu. A Peťo nádherně. Peťo si počkal, byl tam nasazený na sajtu. Dává krásný 4. bod, který ho trochu dál vzdaluje od prohry. Ale Adam se svou bombou, které věří, může pokračovat s Deaglem. Bylo by vtipné, kdyby narval Peťovi Vandík. Se ale nad tím nebude dít. Dostává flashnuto, ale on řekl ne. Zatím spíše Adam dostal hodně hitů. Ale Adam pořád sází na to, že bude schopný pulnout ten Vandík. Přemýšlí o tom, že by mohl jít na short. Ale ten long je pro něj ideální, vzhledem k tomu, že Peťo má SMGčko, které je na tuto situaci, zvláště tento off-angle, mnohem lepší než Deagle. Bohužel Adam nepulnul Vandík. A Peťo vyhrává 5. bod na svůj scoreboard. Opět můžeme vidět jasnou ekonomickou převahu na Peťově straně a Peťo si stále šetří ty peníze, ačkoliv by mohl koupit něco více. Nechce dopadnout špatně ekonomicky. Což je velice zajímavý styl hraní, nicméně Adam pushuje short. Peťo o něm ví a bude ho schopný dokončit. A Adam tak nějak tak doufal, že bude Peťo někde na longu daleko a nebude mít čas na toho nějak dokydat. Ale plant ho zabil. Takže toto bych považoval jako jednoznačný win díky tomu, že Peťo se nachází na CT straně. Peťo automaticky molotovuje short, na který zatím Adam velice rád chodil. A Peťo si hýčká svých 7000. Mezi tím, co Adam pušuje balkon. Nepušuje. Dělá, že pušuje. Herecké skilly dostávají jako level upy. A Peťo si řekl, že to bude hrát jak Milano. Peťo a jeho statky na Krysu možná vytěží další kolo. Dám pomalu z shortu a udělá hipity do pity, ale Peťo bude schopný. Peťo si dokazuje, že on je tady ten větší. A je to neuvěřitelné 4 kola v řadě, co Peťo byl schopný vyhrát.
a pořád si hýčká 6000. Ačkoliv v tuto chvíli by klidně byl schopný nakoupit si hafomoc různých zbraní, utilu a všeho možného. On to šetří, mysnul granát, hitl se sám. Adam totiž ví už díky tomu, že je tady. Peťo díky tomuto výstřelu také. Že to opatrně hraje. Ale pořád má hodně peněz a to Adam nemá, takže Adam je nucen pořád hrát toho Galila. Adam clearuje každý corner vedle každého corneru, ale nebude schopný dát 13 HP. Toto musí být extrémně frustrující pro Adama. Peťo si právě pojistil remízu na první mapě Inferno. A pořád má 69 na svém kontě. Nebude hrát nic jiného než tu MP9, protože mu to stačí. O další bod frustrace víc. Ale Adam rushuje a nebude schopný udělat nic. Háže flash. Tedy flash na Peťu. A toto byla chyba. A ta chyba ho stojí kolo. 9-6. Peťo napříč všem pochybnostem po prvním poločase je schopný pulnout 9. bod na první mapě. Je to tak? Absolutně neuvěřitelné, dámy a pánové. Absolutně Adame. fucking neuvěřitelné. Přesuneme se k panovi Adamovi. Adame, co říkáte na tohle jako skandální rozhodnutí tohoto meče? Jsem kokot. Děkujeme. Přesuneme se k vítězovi této mapy. Byla to jeho favorizovaná mapa, takže jakoby se dalo očekávat, že by na ní Peťo mohl vyvést jako krásný výkon, který doopravdy čistě uvařil, normálně krásný výkon. Máte k tomu co říci? Ani to nepotřebuju, abych vyhrál, je to tak? Jo. To stačí. Jak byste okomentoval ten zvrat, kdy jste prohrával spoustu kol po sobě, ale pak přišla ta jiskra, kdy jste naprosto zdecimoval svého nepřítele, zadupal do země? Je to tak? Jelikož jakoby jsem počítal, že hlavně to bude jakoby CT favorit mapa, jakoby, strategicky, tak jsem se aspoň pokoušel za Tčka, aspoň jakoby co nejlépe dorovnávat, což se mi povedlo. Protože jsem krásně ho dorovnal a ještě dohnal. Až vítěz. A myslíte si, že to takovýmhle tempem půjde i na další mapě, která už není váš favorit a speciálně si ji vybral Adam, takže na ní mohl cvičit speciální strategie nebo jakékoliv jiné věci? S tím to očekávám samozřejmě, to ano, ale můžu ho překvapit. Děkujeme. Já bych si možná tady vzal slovo trochu, protože já jsem to viděl takzvaně z první řady tento zápas a všiml jsem si několika zajímavých stylů hraní. Ano. Adame, vy jste tento meč hrál velice agresivně. Očekával jste trochu víc, že by vám to mohlo víc vyjít. Bylo tam několik momentů, kdy Peťo byl na 2-10 hápkách a bylo to opravdu těsné. Myslíte si, že to bylo kvůli tomu vašemu agresivnímu přístupu, nebo že kdybyste hrál trochu více pasivně, že byste byl schopný pulnout? Tak můj agresivní styl hlavně vzešel z viditelných příležitostí pana Peťu k obehrát, ale kde měl zapůsobit aim, tam jaksi nevyšlo. Děkujeme moc krát. A pane Peťo, já k vám mám jednu velikou otázku, protože Ano. nemohli jsme se nevšimnout jistého faktu, Ano. že jste používal zbraň MP9 skoro pokaždé a měl se prakticky pořád na svém bankovním účtě kolem $7,000. Je to nějaká ta vaše karta ESA, kterou jste se snažil pulnout na Adama? No, jakoby moje ESO to nebylo, to hlavně bylo příčinou toho, že mě ani jednou nezabil, tak jsem si pořád udržel u sebe tu zbraň, která se ale vyplatila. Tam jsme viděli, že ta zbraň vám velice sedla. Všechny off-angly, které jste byl schopný pulnout, byly naprosto famózní, takže to vám gratuluji. Taktéž vám gratuluji k vítězství na první mapě. A v ní jsme také viděli pár úplně nevyvedených shotů od Adama s VIPem. Chcete se k tomuto nějak vyjadřovat, nebo byste to chtěl radši zapomenout a nemluvit o tom? No musím říct, že jako když to druhý kolo s Vipem k mým nohám padlo to AKčko, tak jsem nemohl neodmítnout. To je asi jediný, co bych k tomu řekl. Děkujeme. Nicméně, já tady předávám slovo Filipovi Marečkovi,
který nás tady uvede do druhé poloviny tohoto turnaje. Děkuji, pane Belate. Nyní se dostáváme tedy na mapu Vertigo, která byla vybraná speciálně pánem Adamem, jezdcem na okřídleném mravenci. Proto bych vás požádal chvíli strpení, kdy my roztočíme kolo štěstí a zjistíme, kdo se tedy ocitne na té straně první. Tentokrát je to Peťo. Stejně tak, jako měl štěstí v prvním zápase, tak má štěstí i teď do druhého. Doufáme, že to nezahodíte, protože ten váš roztomilý obličej na té webkameře bychom ho mohli ztratit a to si my nemůžeme dovolit. Pokusím se udržet. Děkuji. Děkuji. Je tady Vertigo. Je to, jak jsme říkali, Adamova volba. A tak bych se chtěl zeptat Adama, protože samozřejmě první pick byl Peťu, tudíž se dalo trochu očekávat, že Peťo bude mít trochu natrénována na této mapě. Adame, máte také nějaká svá esa na této mapě? Máte taky nějaké strategie, které byste chtěl vám ukázat? Já bych řekl, že na této mapě uvidíte spoustu unikátních playů z mojí strany, který byste na jiné mapě nejspíš nespatřili. Děkujeme. Takže říkáte, že jste si stáhlo jste externí softwary, který dokážou pomáhat. Můžu se zeptat, Děkujeme za odpověď. Je tady pan Tomko, smažte DMs, děkuju. Takže poslední chvíle před druhým zápasem, kde to už může skončit, ale také nemusí. Proto druhý stare down, kluci, řekněte si, co opravdu myslíte o tom druhém. Pochmurný skřítek, no, to zvládneš, možná. Musíš se Takže tady jsme viděli jasný friendly fire, skřítek nadává skřítkovi. Než se dostaneme na mapu Vertigo, prosím zapněte stream. Děkujeme. Peťo, doufám, že máte šampaňské, protože pokud že nemáte, budete si ho možná muset koupit. Proč jsem tady? To nevím. Spectátor. Anyways, dámy a pánové, nebudeme tady představovat nic jako střecha muzea, teda univerzity, teda co? A začíná nám tady druhá mapa. Plus dev, zápasníky. Děkujeme. Anyways. Jsem tu, mám asi mutovat? Jo. Yes. Já jsem nebyl přítomen. A je to tady. Jak už kolo štěstěny ukázalo, Peťo je na CT straně. Vyhlíží, snaží se ouškem naslouchat, kde se Adam může nacházet. Adam mezi tím na stérech. Snaží se nějaký angle najít na Peťu, který se ale nakonec naskytne. Ale nebyl schopný hitnout Peťu. Peťo si přebije a bude opět hrát opatrný off angle na této mapě. První pistole kolo je pro ně velice, pro oboje dva naše zápasníky velice důležité. Protože ta ekonomická výhoda po vyhraném pistolovém kole je enormní. A Adam dostává zatím docela na frak. Ale to se vše může rychle změnit po rychlém headshotu. On se snaží najít nějaký angle. Peťo ale stále za bednou. Hraje to více na time. Ale není schopný hitnout Adama. Tedy oba dva teď museli přebít. A Adam bude schopný securnout první kolo. Peťo trochu pokazil začátek, teda konec tohoto meče. Přičemž na začátku si vedl tak dobře. A dal jsem bod Peťovi, když to vyhrál Adam. Zatím můžeme vidět ty speciální strategie, co to vymyslel nás druhý skřítek. Opravdu jako jedinečná strategie, kterou jsem na Vertigu zatím nikdy neviděl. Dokonce ani ne od profesionálního hráče Vertiga Marka Glozera. A je tady krásný flash, aby zmátl nepřítele, tím, že zmate sám sebe. Pokračuje dále midem. Peťo to trochu očekává a jde si tady zalez na Ceto. A Peťo nebyl podle mě viděn, ale teď byl slyšen a Adam toho chce využít. Ale není si jistý, jestli náhodou není tady za rohem. Tak to radši bude brát přes Ceto. Peťo mezi tím kouká, vyhlíží nějakou příležitost, která se mu možná brzy naschytne. A Peťo byl výborně flawlessly připravený na tento
útok. A je to 1-1. Peťo vidím, opět drží zbraň, která mu pomohla k vítězství na první mapě. I když by samozřejmě mohl koupit jinou zbraň. Pořád si drží tuto. Bude to jak na první mapě? To se brzy dozvíme. Ale Adam také přišel na chuť submachine gunám. A uvidíme, jestli bude tento meč více vyrovnaný. Peťo si tam hodil angle hned vedle zdi. Rychlá výměna olova. Ale se jde přebít. By mohl více oxidovat. Ví o Peťovi. Ale je velice opatrný a zatím nebyl schopný hitnout, což se až změní až teď. Peťo vede na HPčka, ale nebude schopný pulnout kill. Je tady naprosto vidět, že to, že člověk má výhodu v HPčkách tadyhle v tomto meču rozhodně neznamená všechno. A je to druhý bod pro Adama. Oba dva se pořád drží svých SMG zbraní. Peťo bude chtít hodit tu gransku na Stery. Slyší Adama. Adam dodgenul kompletně veškerý damage gransky. A Peťo sneakuje s molotovem, bude ho tam chtít hodit. A to bylo docela risky. Mohl dostat hlavu od Adama. Ale vyšlo mu to, Adam byl připečený. Ale bude to opět zkoušet. Nenechá se jen tak odradit. Takže si flash, který mu nevyšel. Snaží si nějak udělat výhodu granátama. Peťo mu narval, ale ne tolik, kolik by si přál. A Peťo to hraje krásně kolem smoku. Je potichu. Čeká, že by Adam mohl jít po catwalku. Adam ho hledá. A teď je tady docela triky situace. A Peťo vidí. Krysácky prošel smokem. A je to 2-2. Tento play byl upřímně dosti zajímavý, dosti krysácký. Opět to hrál na Milana takzvaně. Ale vyšlo mu to, nemůžu říct nic proti. Jako prošel smokem, bylo to nečekané, Adam to rozhodně nečekal. A to, že už mu šel dozad, to, že už ho viděl, bylo by to spíše veliká škoda, kdyby toto nedal. Jednoznačně si to nahrál výborně pro svůj účely a pro svůj win. Takže by bylo veliká škoda, kdyby mu to nevyšlo. Peťo pořád drží si svůj granát. Poslouchal, kdy Adam píkne, aby mu to hodil do chřtánu. Když Adam již ví, kde se Peťo nachází. Counter molotovuje ho. A toto bylo docela zajímavé, že Adam nebyl schopný ho hitnout. Což se ale záhy změní. Kalách na tuto vzdálenost mnohem lepší zbraní, podle mého názoru. Adam securuje třetí kolo na druhé mapě. Zatím zcela upřímně velice vyrovnaný turnaj. Adam se snaží udržet, aspoň na map Decider. Ale Peťo mu to jen tak nenechá. Peťo opět hraje SMGčko. Slyší, že se nachází dole a tak rychle rotatuje. Adam to ale bude pořád zkoušet. Adam má nabitou gransku, ale schytal to. A ještě granátem. A tato bude velice zajímavé, protože Adam má veškerou výhodu, kterou si může přát. Plné HPčka, má i helmu, takže Peťo mu nedá jen tak one tap. Tím pádem toto může být velice vyrovnané. Peťo však hraje velice close. A doufá, že by mohl něco vymyslet. Ale ani s těmato HPčkama není vůbec člověk schopný cokoliv vymyslet. Víte si, že dostanete prvně prosprejováno a pak ještě dostanete granátem a máte 10 HPek a máte se snažit nějak ubránit site s takovouto zbraní. To absolutně není jednoduché. Ale teď Peťo chvíli přemýšlel, jestli má koupit tu MP9 nebo jít pro Echo. Nicméně Adam fakeuje mid. Peťo opět s granátem. Opět s granátem. Teď mohl slyšet Adama na sajtu. Takže pozdní rotate. Viděl ho však. Granát však Adam dodgenul.
Adam se snaží najít tu hlavu, najde ji však a najde. 5. bod pro Adama na mapě Vertigo. Zatím to vypadá velice jednoznačně jako vítězství pro Adama, protože musíme pořád připomenout to, že Adam se nachází na té straně, která většinou bývá označována za tu těžší. Maně Peťo přemýšlí a vymyslel, že si zakoupí jiný SMGčko tady. Hází flash na mid, kde se... Pardon, bylo to decoy, to byl zajímavý play. Hází molotov, který Adam sní, ale bohužel jenom za 5 hápek, protože byl schopný vymoonwalkovat z toho molotovu velice efektivně. Peťo běhá. A dává headshotu Adamovi a je to krásný to sprejování. Mám pocit, že Adam ani Peťo nečekali, že se mítnou takhle. Peťo hlavně nečekal to, že bude Adam takhle blízko, ale byl schopný mu narvat tu hlavu, což mu pak dodalo tu finální odvahu k tomu ho píknout po druhé a dokončit tento fight. Jsme je to 5-3 pro Adama. Toto bylo jenom takové malé bolestné pro Peťu, kterým se snaží vykompenzovat zbytečná prohraná 3 kola. Mě Peťo jde na stéry. Přesně tak jako Adam. A Peťo dostává velice hitů. Přebije si. Ale drží se více vzadu. A vypadá to, že se rozhodl pro rotate. Adam pořád číhá, jestli by mohl Peťo něco zkusit na stérech. A pořád musí brát potaz, že by Peťo mohl rotatovat, což se přesně teď děje. Peťo se koukal na kýbla. Velice zajímavá strategie. Adam trochu začíná tušit, že by tady Peťo mohl něco zkusit, takže se snaží dostat do CETA. Kde se nakonec asi i potkají. A Peťo byl schopný dát i nějaký damage. Ačkoliv je pořád na malých HPčkách. Adam netrefil hlavu. Mohl ukončit toto kolo. Nicméně Peťo má jenom 30 vteřin. Čas ho tlačí. Musel rotatovat. Tím pádem ztratil hodně času. A je to 20 vteřin do konce kola. Peťo už nemá možnosti. Už nemůže nějak dál otálet. Už musí jednat. Už nemůže udělat žádný rotate a je tady první fight. Po menším období ticha a je tady druhý fight a Adam byl schopný vypnout Peťu. Říkal, že Peťo nebyl vůbec schopný nic hitnout. Řekl bych, že jako... Bylo to hodně vyrovnané. Hodně si to uhrál, hodně na klídeček, hodně na čas to hrál. Tedy ho pak nakonec donutil k tomu, aby musel trochu pašnout. Trochu škoda, že mu tento play nevyšel. Nicméně Adam si suverénně jde s XM-kou na stéry. Tak jako Peťo, ale Peťo vůbec nečekal tento off-angle. A je to tak, je to 7. bod pro Adama. A je to tak? Jedno kolo dělí od zaručeného remízy. Méně Peťo dnes vyzkoušel poprvé nějakou jinou zbraň než SMGčko. Budu doufat, že mu to přinese trochu ovoce, nicméně Adam pořád hraje brokovnici, která může být actually docela lepší v několika ohledech. Ačkoliv ne v tomto long range. To byla škoda. Adam si vyskočil. Ztratil trochu přesnost. Ačkoliv z brokovnicí to tak neznamená. Možná ho to stálo toto kolo. A Peťo se zuby nechty drží v tomto meču. Pohází si s molotovem. A další kolo může začít. Adam kopl M-ku. Už to není žádné hraní si na vojáčky s brokovnicema a submachine gunama. Teď už je to tady vyvážený Counter-Strike. 7-4. Druhá mapa Vertigo. A Adam je v heavenu. Očekává Peťu, že by mohl píkovat na midu. Peťo mezi tím dělá line-upy. To by mohlo dopadnout do heavenu. A nakonec je to vent, smoke. Ajajaj, ale Adam vidí možnost, že by mohl vidět Peťu, kdyby šel na catwalku a Peťo na catwalk míří. A toto byla nepříjemný dink a Peťo se snažil plantnout. Ale Adam to píkl. Velice agresivní play, který Adamovi vynesl ovoce. A je to 8. bod. Adam má zaručené remízy.
Nicméně vidíme tady úplně stejný play jako minule. S výjimkou toho, že Peťo už si koupil kalacha a jde na mid. Adam ho očekával a vyměnili si granáty, nicméně Adam z toho vyšel lépe. Tam se snaží linenout nějaký flash. Ale dostává pokouřeno od Peti. Taky bych chtěl. A molotovuje a blokuje jeho přístup na mid. Že se bojí, že by Adam mohl být close. Adam. Flawless. Krásný headshot. A je to 9. bod. Já jsem omylem jsem miskliknul a jsem kicknul Adama. Sorry Adame, misklik, sorry. Já myslel, že Peťko Sorry, misklik Adame, sorry. Po rychlém rage quitu výherce. Adame, kdybyste potřeboval pomoc, můžeme vám doporučit. Adame, tady Peťo, co říkáte na to, co se stalo? No, Pocity, jakoby není to má oblíbená mapa, co si jako budu. Ale aspoň jakoby jsem něco jakoby dal, sice ne úplně. je pravda, že jste si ukuřisil ty sladké 4 body, za které by se nikdo neměl hambit. Ale dopadlo to, jak to dopadlo. Je to tak. Tudíž, Adame, zdolateli. Co na to říkáte? Krásný zápas, který byl krásně exekuován. To je jako samozřejmě byl to můj favorit, že jo. Moje mapa, kterou jsem sám vybral, jo. Pan Peťo nemá tolik zkušeností na Vertigu, ale já myslím, že jsem využil skvěle zvuku této mapy, abych Peťu zmlátl. A následně vyhrál tuto hru. A co si myslíte, jakožto výherce minulé mapy, co si myslíte, že bude další? Jak se rozhodne o vašem osudu, kluci? Co myslíte si? Já přísahám, jestli je to fucking nuke. To jakoby Máte nebyl Máte nějaký nápad, jak rozhodneme o vašem osudu? Nuke. točka. Ano! Pan Peťo Psáček přesně ví, jak se tahle show dělá. Máme zde točku. Moji oblíbenou točku. Já vám ji rychle nasdílím. A tady se zjistí pravda. Zde totiž máme kolo štěstí, kde si roztočíme, zda se bude hrát znovu Wingman, ale jiná mapa, zda se bude hrát kompet, ale pouze na jeden side. Aby to bylo zajímavější. Jo. Okay. Takže já točím kolem. A je to kompet na jeden side. Na jaký Aha. mapě? Na jaké mapě, se ptáte? To by mě také zajímalo. Tudíž, než zahájíme tuhle mapu, tak bych chtěl, abyste mi každý napsal nějakou mapu, jednu mapu z map, které se aktuálně dají hrát jako kompet, ne jako premiér, ale jako kompet, kterou byste si chtěli zahrát. A ať to není Vertigo nebo Inferno, jelikož to už jsme dnes zde měli. A všichni jako všichni, nebo ne? To je zajímavé, že by to napsali všichni, že? Co na to říkáte, pane Bela? Tento nápad se mi velice zamlouvá. Ale já nebo bych můžeme řekl- nějak hlasovat, prostě všichni. Ne? No však hlasovat, dáš svoji, víš co? Napíšeš mapu. Napište do ITER2 A to máme napsat do chatu, nebo? do hry channelu, každý, kdo tady jste a chcete, napište jednu mapu z Active Duty, nebo z Neactive Duty a možná, že se dá hrát i ty Neactive Duty. Napište jednu mapu, podle Která- toho uvidíme. Není Inferno, či Do chatu všem. hry. Ano. Tady- Tak- Hry. Dobrý. A jo. Tak počkej, tak víš co bude funny? Napište si svoji a dáme enter ve stejný čas. Okay. Takže Jo, já to, se... že můžeme, nebo Jakože ne? i my můžeme, nebo vy? Všichni, Ondro, úplně my všichni. nebudeme, Ok. Ondro, my nebudeme. Dobře. No, já vím, co bys tam napsal, já. Začíná to na N a končí to UK. No, já jsem ready, já mám svůj guess. Okay. Tak spíš kdo nemá, víš co? Připraveni? Ano. Počkej. Dobrá, dáme. Připraveni všichni?
Asi ano. No ti, co A teda neodpovědali. zahajuji odpočet. Odešlete svoje hlasy za 3, 2, 1. Let it go. A je to tady. Overpass. A New- vyhrávání, dámy a pánové. Jenom Těsně nad officem. počkejte, nebudeme vyhrát. My jsme se špatně pochopili. Do točky. Hledáme do točky. No jistě. Ale větší šance ne, tím pádem. Kámo. No Ano, větší ale- šance. ano. Takže že Nuke tam bude 3krát, Office 2krát. Já doufám, že Office ten není Office padne, aktivní. Fer. Byl jsem tak šťastný, že jsem Já ne, já vypnul jsem tak Discord. podíval tady. Není. To nemůžeš hrát na premiérech. Ale já jsem řekl, že to nemůžeš hrát na premiére. Jako to z kompetu. OK, Hore, to je píčovina. točíme, ano. Dvojnásobná šance na Nuke, dvojnásobná šance na Office. Určitě. Trojnásobná na Nuke, ne? Trojnásobná na Nuke. Trojnásobná? Jo. Násobná. Ale tam už je třikrát. Jo, je tady, jo, je špatně jsem to řekl. Trojnásobná síla na oblíbenou mapu pana Adama. Točíme. A je to Nuke. Jaderná hlavice pana Kim Jong-una. Takže vidím, že Peťo už si oblizuje své rty. To bude špatný. Do kolika bodů to bude? Do Do 13. Do 13. Ten, kdo to ten vypadá. overpass? 13 každý. Počkej, to ten overpass nem rage, to nic. Co? Však já jsem to dal do kola a ten a jakoby to vytočilo. Jo, a byly tam ty mapy? Nebo nebyly? Byly. No, a já jsem to neviděl, sorry. Streamoval jsem to? Streamoval, že? Jo, mám to natočeno. Já jsem kokot, jo. OK. Teďko vlastně budete hrát na Nuku jakožto kompet, ale vybereme vždy jeden platný site, na který se smí plantit. OK? Okay. Kdo to vybírá? Vybírá to mé nejoblíbenější. Koloště. Nejoblíbenější Kámo, to je Wingo. rozhodovací způsob. ChatGPT. Wingman. Filipe, Ano, ChatGPT. já ještě píšu komandy, ještě to nastavuju. ChatGPT. To by bylo moc jednoduché, kdybychom dali jedno. Já bych navrhoval, že každé liché kolo bude Ačko a každé sudé kolo bude Bčko. Jo, ok, takže AB. AB, ano. Já nastavím game mod a Budou mít tady účastníci penalizaci, když se spletou. když se spletou, tak poruší základní pravidlo a jsou Diskvalifikované. diskvalifikovaní, ano, tak se to říká. Stejně tak, jako byl diskvalifikován člověk, o kterém se nemluví na L a končí ukáž. Ale on má pivko, on vyhrál reálně. Pivotesku. On má Ano. pivo, on vyhrál. Ale hajzl, že nedošel. No. Já Jsem nechal- přišel jenom kvůli tomu, víš co. Ale tak, já- víš co, a ještě mám párek zadarmo, takže free. Ale napsal ti, že jsi vyhrál, no, tak ti. No, a ještě Mikaelu s párkem, víš co. Easy. Mega worth it. A on má pivčo z toho. A já nestratím čas, mega worth it. Ne, to Počkej, jsem dáme. neřekl, ale co Co jsem ty? napsal? Příští týden, já vím, jo. Dáme to někde jindy s Lukášem. Ne, to tady dneska ještě dáme náhradního oponenta. A tak víš co, Počkám, podívej se, kdo tady je, víš co. Odru. Ale Ondra je skillově nade mnou, My jsme víš co? řekli, že to odložíme. No, Tohle se naprosto jako nepřijatelný, no. nepřijatelné, ale hlavně tento zápas, tato organizace je naprosto jako solidární a vážná. Takže to nemůžeme takhle narychlo. Jestli mi rozumíte. No to ne, no, nic. Radši se mutnete, pane Laurenčík, a čumte. Jak by řekla šoblíbená Horáková, Ne, shut the fuck up. kdybys držel hubu, tak bys věděl. A pane Mareček, otevřete oči. Ještě bude točka na side, nebo jak to bude? Na sidey? Už jsem vysvětlil, jak se bude sidovat. To je Vy jste plenty, ale- neposlouchal. Ale strany, jako ale plenty strany. A jo, strany, jako strany. takhle jako. A jo, takhle. To, omlouvám se. To je Samozřejmě, já to kolo už mám otevřené. Já ty kola miluju. Ty kola jsou něco jako moje interní dítě. ChatGPT a Vyšinka. Točí se mi na obrazovce. Takže, roztočíme si, kdo začne na Gamba. CT sidey. Combo. Aha, Zase je to Peťo. Aj, to se bojím sám.
Na oblíbené mapě pana Adama. Počkej, Wingman? Furt je to Wingman. To je Proč? Wingman. Proč je to do píči furt Wingman? Jak jste poznali, že je to Wingman? No jo, Bych, abyste se připojili tak, jak máte být. Ano. Takže, AB, jo. AB, ano. Chápete všichni, jak se to bude hrát? ano. OK. Já si myslím, že bychom mohli Mute? začít. Takže mute. Pokusím se tě Dobrá, nekýknout, dámy a Adame. pánové. Začínáme třetí Decider mapu Nuke. Jsou muted. A Tak, nekýkl jsem ho. Peťo je na CT straně a bude se první side hrát Ačko. Toto bude trochu delší Decider. Hraje se na 13 kol. To znamená na 13. výherní. Peťo pomalu stepuje nahoru, na Heaven. Adam to bere venkem. Budu to tady hrát opravdu pomalu. Času je tady dost. Ondro, webka. Ne, webka. Nemáš ju. Takže. Adam pomalu zkouší do Heavenu. Teď by mohl toto čekat. Náhodně mě přišlo, že se tam přišel podívat. A Peťo dodává první body damage. A udává ne málo pointu damage, ale nebude to stačit. Na náboje Adam vyhrává. První bod pro Adama na map Decideru. No, zahrál si to velice pěkně. Šel rovnou bez rozmýšlení kolem. Pěkně potichu, bylo docela jako řekl bych, se štěstím, že Peťo se tam zrovna podíval. Ale asi to můžete psát do chatu, když tak ty sajty. Že to asi bude jednodušší, no. Já to budu psát. Adam dropl přes ventu už na Bčko. A byl viděn, nicméně Adam si může v klidu plantnout. A najít Peťu a narvut mu něco brokovnicí. A Peťo udává první headshoty. A bude schopný ho vymazat. Peťo se kliruje 1-1 stav na mapě Nuke. Docela bez potíží, nutno říct. Nadval mu headshot, pak už to bylo jenom o tom, kdy ho píkne, jestli ho hitne vůbec. A podařilo se mu to. Sofie na 1. Teď je opět při penězích, ale hraje pořád se SMGčko. Dost si začíná myslet, že toto je to ESO v rukávu, které Peťo tady celou dobu si hýčkal. No vidíme. Nyní je to A-side. Peťo opět vevnu. Dropl si dolů. A Adam udělal trochu bordelu u venty. Že Peťo si myslí, že by se tam mohl nacházet, nicméně Adam to zkouší v hatu. A je tady Kolomlínské, nicméně Peťo může vidět. A Adam svepnul zbraň na bombu. Se bojí, že by mohl Adam plantovat, Adam však efekt plantuje a dává hlavu. Druhý bod pro Adama. Tím to vypadá, že A-side má skvěle zmáknutý Adam. Nicméně Adam si může dovolit nákup granádů. Peťo už kupuje. A rifle. Třeba mu to k něčemu bude. Ne, tady dost záleží, kterým směrem se tady oba dva vydají. Když se oba dva vydají na rampu, tak se na rampě oba dva potkají. Když se oba dva potkají někde jinde, tak se potkají na jednom místě. Pokud se nepotkají, je to fight offside. Pane Peťo už vyčkává dole. Tam trochu byl zpomalil. Fejkováním, že by šel do venty a pokračuje po rampě. Peťo pod windowem trochu netrpělivě vyčkává Adama. Adam však už pomalu píkuje side. Ví, že by se tady měl nacházet někde Peťo.
spíš čeká, že by měl být někde na sajtu. Kde ho ale nevidí. Napadne ho, že by Peťo mohl být Widnowem. Napadne, puluje granát. Ale Peťo byl schopný ho udat. No to může zamrzet. Adam si tam hodil krásnou gransku. Ale nebylo mu to k ničemu. Jedině jenom to Peťu nalurkovalo. Že Peťo musel vyběhnout. Agresivně píknout. Až by to skoro vypadalo, že Adam nečekal, že by Peťo mohl takhle razantně píknout. Jsme to opět A-side, na kterém byl zatím 100% úspěšný Adam. Který se teď bude asi nejspíše vydávat rychlou cestou na single door, kterému nevyšlal. Flashuje side. Peťo slyší, že se jedná o single doory a bude schopný krásně vymazat. Ale byla ta výhoda toho, že Peťo věděl, že se tam Adam nachází. Adam píkoval prakticky blind. Nevěděl, kde by se Peťo mohl nacházet. Shodou okolností tam byl, ale to, že už Peťo začal střelet první, tak už mu to vyhrálo toto kolo. Plně třetí bod pro Peťu. Na mapě Nuke. A jede se opět na Bčko. To znamená, že Peťo má teďka v rukávě svoji oblíbenou stranu. Nebo spíše výšku, když je Bčko dole. Kdo ví? Přijde mi, že tento meč je celý tak nějak tak o výšce. Nicméně oba dva jsou už u sajtu. Peťo holdí rampu. A tam jde pomalu na Windows se svým revolverem. Uvidíme tady nějaké kulišárny od Adama. A neuvidíme. Peťo vymazal krásným mečotem. A je to čtvrtý bod pro Peťu. Peťo si drží 100% úspěšnost na B sajtu. A pomalu se vzdáluje a vzdaluje svým skórem od Adama. Adam to nemá jednoduché s takovýmhle finančním stavem. Kalach s plným armorem a helmou, bez granátů, proti Peťkovi, který si nakoupil ne sice všechny granáty, ale hýčká si 12 000 na svém účtu, takže pokud je teďkom prohraje, nebude úplně jako na mizině. Nicméně oba dva se teďkom nějak tak obchází a snaží se navzájem jít dozad. Což může vzniknout docela zajímavá situace. No, Peťo už je v hatu. Nicméně Adam pořád se zasekl trochu v mainu. Zjišťuji, kde by Peťo mohl být a možná kdyby Peťo píkl ten had, tak by ho tam stihl nenachystaného. Ale Adam kempuje za ventou. Myslí si, že by Peťo mohl být v heavenu. A Peťo to v klídku hraje v hatu. Není kam spěchat. Ale už trochu začíná být netrpělivý, Peťo. Toho může stát kolo. Že tam v hatu mně přijde jakože velice výhodná pozice. Nicméně Adam už nemůže dále čekat. A musí něco podniknout. Peťo zpátky jde do hatu. A Adam mu tam volkuje pozadu. A bude chtít plantovat. Trochu sketchy spray. A to, že Peťo mu šel dozad a byl v hatu celou dobu. Totálně zmátlo Adama. A nebyl schopný nic s tím dělat. Pátý bod pro Peťu. A Peťo se opět vzdaluje. Adam nemá peníze. A nová peněžní situace je naprosto tragická. Kdo ví, kdyby mohl mít těch pár tisícovek navíc, možná by mohl být schopný něco více s tímto udělat. Ale s force buyem na PP Bizona, nemyslím si, že to je úplně cesta. Peťo, pokud si bude držet vzdálenost dostatečnou na B sajtu, řekl bych, že by měl šanci zvítězit. Když musíme si přiznat, že B site je takový více klaustrofobický a Adam bude chtít plentit do smoku, Peťo to možná zkusí prosprejovat. Ne, není to než kdy to Peťo zkusí. Peťo si místo to prodlouží smoke a možná zkusí oplatit stejnou kartou. Ale nevíde mu to. Ani jenom mu to nevyšlo, kdyby Peťo nepřestal defuzovat. Možná by ho nezvládl Adam zabít. Když PP Bizon má opravdu hodně nábojů. Krysí to kolo.
Třetí bod pro Adama a Peťo prohrál první kolo na B-siteu. No, to už uvidíme, jak se toto bude odehrávat dále. Adam má full buy. Peťo samozřejmě také, ten má ještě 2 další kola. Možnost nakoupit si full buy, takže pro něj to není žádný stres tady. Nicméně je to A-side. Některý Adam zuřivě běží. Odpálil si dveře. Nicméně Peťo mu jde krásně dozad. Což může být brzy velice zajímavé, nicméně Adam jde na side. Bude zkoušet plantovat. Radši teď než pozdě. A Peťo bude muset něco s tímto udělat. Adam stále zůstává ve smoku. A naběhne mu před crosshair. Opět se to stalo. Adam umřel na Peťův flank. Tedy Peťo vydělal 6. bod v tomto zápase. A jaká to krysa ten Peťo. Je tady vidět, že prostě strategie na této mapě je úplně všechno. Ačkoliv tady to není jen tak, že by jako člověk mohl být kdekoliv. Je to, když si tak vezmeme, tak může člověk jít na outside, může být v heavenu v tom C, může jít maximálně tu rampu. Takže člověk si v uvozovkách jenom kryje 3 místa. Ale to jenom udělat v jednom hráči není vůbec jednoduché. No je Peťo opět jeho rampa, na kterou ale Adam jde také. A možná se zestřetnou. A je to nepřekvapivé. Naprosto překvapivé, nepřekvapivé. Adam dává bod. S 2 HPčkama. Peťo měl každou výhodu, kterou by mohl si přát. Ale nebyl schopný proměnit. 2 HPkama. Však si zajišťuje 4. bod. A snaží se udržet v tomto zápase. Možná bohužel pro Adama, že padl nuke. Možná kdyby padla jiná mapa, mohlo by se mu hrát lépe, ale pro něj to zatím nic neznamená. Vypadá, že je stále odhodlaný pro to vyhrát tuto mapu. Ačkoliv ten stav tomu zdaleka neodpovídá. Peťo půjde do mainu a setká se tam s Adamem a Adam ho krásně vymaže. Bohužel geometrie to CSK nedovolila Peťovi vidět Adama tak brzo, jako Adam viděl jeho. A je to 5. bod. No a už je to zdaleka je to více vyrovnané, ta ekonomická situace, když se na to podíváme. Dokonce Adam je na tom ekonomicky lépe než Peťo. Sice oba dva, i kdyby prohráli teďka, tak pořád jako jsou docela včus s penězma, ale teď je to aspoň mnohem více vyrovnané. A Peťo opět zkouší tu jeho rampu. Nic jsme ho neviděli, že by šel přes ventu nebo přes secret. Adam slyší, že je Peťo na window. Takže možná ho bude očekávat. Peťo ale je zatím velice tichý. Od toho zničení toho window, takže Adam už si nemůže být ničím jistý. Minuta 15. Zbývá z tohoto kola. Peťo pomalu sneakuje na single. A podle mě tady ale bude také čekat, než se Adam rozhodne. Protože přece jen plantovat za tím sitem je jako mnohem příjemnější než někde v openu. Adam hledá. Adamova teďkom práce je ta, najít Peťu co nejrychleji to půjde. Teďkom přišel Osmo, který si tady hodil na double. Bude asi do něj ani chtít plantnout. To byla škoda. Adam sice očekával, že by tam Peťo mohl být, ale Peťo byl schopný mnohem více konzistentním sprem zdolat Adama. A je to poločas. Uvidíme, jestli CT je ta strana, která tady bere vítězství. Možná Adam celou dobu čekal. A jenom se snažil, aby to nebylo jenom 10-0. Jinak, jestli můžeme poznámku, proč je scoreboard 7-5, ale na to je tvoje website 7-6? To je naprosto důležitá otázka. Adam je tadyhle v heavenu, nicméně Peťo se snaží dostat na single. Adam pořád nekéruje side, kouká se na garáž, jestli by Peťo nechtěl jít přes outside. Nahlédl ven a vidí, že tady Peťu nenajde. Že nejspíše bude muset jít zpátky na side. Nicméně Peťo si jde fake plantnout.
ale nikdo nikoho zatím neviděl, nicméně Peťo píkuje. Měl tu prvotní výhodu něco udělat s tím, ale nebyl schopný hitnout. Zalezl si zase a bude chtít styknout tento plen nespíše, ale Adam kdyby rushnul, byl by schopný ho udolat. A 7 HPček, to není vůbec dobré. Hrát to tak dlouho na čas není úplně možné. Adam, rush to k bombě. A je to tady. Těch 7 HPček zkazil celý tento zápas. On se vlastně hraje do 13, že budu. Yes. A když bude 12-12, je to remíza, nebo se pokračuje? Měl by být 12, overtime. 12, Jo. 12, já bych nechal jako remízu, ty. A, Když takže, byla remíza ve všech minulých, tak bych toto nechal jako remízu. Pak by Dobře, se musela dobře. hrát další mapa. aha. OK. Nicméně Adam na Ačku exceloval, nicméně teďka je tady B-side. Na který Peťo frčí s MP9, teda s Mechtenkou, pardon. Ale oba se vlastně nějak potkají na outsideu a to může být velice zajímavé. Adam dostal malý škrábanec. Nic, co by Peťovi přineslo nějakou větší výhodu. A Peťo si běží zpátky a bude se pokoušet buď to přes ventu nebo přes rampu dostat na B-side. Nicméně Adam už se může tady usazovat. Jak si promyslet svůj plán. Mezi co Peťo pomalu, ale jistě jde na rampu. A Adam na window, bude píkovat Peťu. A Peťo nevěděl, že je Adam tak blízko. Adam začal střílet dřív a je vyrovnáno. Jsem bod pro Adama. A Adam byl schopný vyrovnat tento zápas nakonec. Méně, jdeme zpátky na East Side, kde budu muset něco Peťo předvést. Měl by si opět prokázat svou dominanci, svou výšku v hierarchii i v nadmořské výšce. Ale Peťovi se nelíbí myšlenka, že by měl jít přes had. Tak vypadá, že bude se pokoušet jít přes outside. Což je pomalé rozhodnutí, ale může to přinést zmatek k Adamovi, protože vemte si, že čekáte, odkud to píkne. Už očekáváte každou krysovinu, když vám třeba zbývá minuta do konce a nemusíte čekat, že Peťo se právě pohybuje někde u mainu a snaží se vás někde najít. Nicméně Adam to hraje velice skrytě. Nemyslím si, že by Peťo kontroloval tam tu corneru, ale to se nakonec stane. 3 hápka. Je to tak? Adam je ve vedení. Opět se tam byl schopen dokázat. 3 HPčka ho tam dovedli. 8-7 pro Adama. Pro Adama to konečně vypadá trochu lépe. To jsem chtěl já, ty žide. Nevím, Peťo už tady providuje nějaké první informace a Peťo si opět volí Mechtenku. Běží přes rampu na B-side. To mě přijde zajímavý, že se zatím ani jeden z hráčů nespletl. Na jaký side by se mělo jednat. Samozřejmě větší problém by byl, kdyby Tčko se spletlo a šlo plantovat na druhou stranu. A Peťo jde rovnou. A je to tak? K tomu to nešlo nic víc vykomentovat, upřímně ani já jsem nečekal, že Adam bude takhle hodně agresivně to píknout. A je to 8-8. Peťo dokazuje to, že pořád 8-8 neboli hh? stav. Ukažme si na něj. Jeden ze soutěžících napsal o tom druhém, že je žid, takže aktuálně prohledávám jeho registry a jeho generaci, jestli opravdu nejsou židi, protože dle pravidel jsou zakázáni. Děkujeme. To bylo naprosto nemilé. Vemte si, že vyhrajete konečně tuto výškovou bitku, ale v zápětí zjistíte, že jste byl diskvalifikován kvůli tomu, že jste žid. Fakt blbý být žid. Nicméně Adam kouká tak nějak tak všude možně, ale neví, že Peťo je přímo pod ním. A Peťo to taky neví. A teď je to docela triky situace a Peťo byl první, který si byl schopný všimnout. A je to 9. bod pro Adama. Pardon, pro Peťu.
upřímně docela hodně triky situace. Oba dva koukali někam jinam a šlo jenom o to, kdo pohne svůj cruiser o pár centimetrů níž nebo výš. A Peťo je ve vedení. Opět ve vedení, 9. bod. Peťo na 10 000 a jde opět abusovat McTanku. Nicméně Adam jde na outside s M4, která je na délku mnohem lepší než submachine gun na Peti. Ale Adam neví, že Peťo je tady. Což neplatí opačně. A Peťo chce využít toho, že Adam neví. Bylo by naprosto chytré toto udělat. Protože Adam nemá žádné indicie k tomu, že by Peťo teďka měl být někde tady. A je to tak! Peťo vyhrává toto kolo díky tomu, že uměl přemýšlet. Napadlo ho to, že Adam by čekal, že by musel zničit ventu, tím pádem by to slyšel. Druhák prošel tam sám, takže snad ví, že tam nikdo nebyl. 9. bod pro Peťu. Pardon, 10. bod pro Peťu už. A Adam se potápí. Potápí se v dluzích. Nechá si 1000, kdyby mu toto neprošlo a byl by na full buy, další kolo už nemůže nic. A rašuje přes had. No, o sobě hlasitě vyjedět. Teď je to pomalu zkusí. A nevyšel z toho úplně zdravě. Ale bude tam zkusit hodit Gransku, což ho může ale mysnulý. Tak jako Adam. A to tomu mohla vyhrát krásně kolo. Kdyby ta Granska nevybouchla těsně za zdí. A Peťo utíká na outside. A tak nějak tak si možná myslí, že Adam neví. Ale Adam moc dobře ví, že Peťo je tady na flanku. Peťo s 9 HPčkama, Adam s 28 HPčkama. Peťo se vrací zpátky. Toto je opravdu krysácké. Peťo tady zatím předvádí obrovský výkon. Ale Adam si tady zvolil angle, který docela denájuje jakýkoliv pokus Peti. Že tadyhle, i kdyby Peťo mu šel takhle záda, jak mu to teďkom dělá, tak mu to nebude k ničemu, ale Peťo jde do hatu, takže se teďka minuli. Peťo půjde nejspíše plantit. Což může být pro Peťu velice nebezpečné. Peťo vůbec nemá žádný důvod, proč si myslet, že Adam je teďka v hatu. Proč by taky, právě od tam přišel. Do toho může zabít. Nicméně Peťo pořád pokračuje dále a teď se trochu musí obtočit. Kdo koho uvidí první? Peťo slyšel, však nestřílel. Z nějakého důvodu nestřílel. Možná si doufal, že si ho Adam nevšimne. To je teď ve hvězdách, nicméně Adam uhrává 9. kolo. Toto opět, přijde mi, že nad tím to zůstává rozum stát. Peťo viděl, že tam je Adam, možná si myslel, možná nevěděl, že Adam tak low, že by ho nedosprejoval tak rychle. Ale mohl to zkusit. Bohužel mu nevyšlo. A Peťo zakupuje Kalacha, prodává ho, aby koupil Galila. To mi úplně nepřijde jako... Proč, ale dobře. Peťo dal přednost slabší zbrani. Pro zachování 12 000. To 10-9, prospěch Peti. Hraje se OB side. Poslední mapa, map decider, ukáže se. Kdo z těchto dvou je vyšší. Kdo z těchto dvou je víc hoden tohoto titulu. Adam už čeká na singlu. Sleduje, odkud by Peťo mohl přijít. Čeká tak nějak, takže by Peťo mohl píkovat a Peťo opět jde a vidí jeho hlavu, dal mu ji, ale Adam byl schopný fire ratem jeho zbraně rychleji dát ty 2 hlavy než Peťo. A je to 10-10. Tak toto bude opravdu velice vyrovnaný zápas. Protože je to Adamem velice neoblíbená mapa, Adam se zdrží. Pořád se drží. A nenechává nic jen tak náhodě.
Peťovi zatím většina kol vyšla díky tomu, že byl na místě, kde Adam vůbec nečekal, že by Peťo mohl být. Nicméně Adam je teďka na heavenu a kouká se na outside, že by Peťo mohl jít na outside. Bude Peťo čekat a mířit na ten heaven? 14 zápeček. A Peťo je schopný ukořistit 11. bod. Dostal hlavu od Adama. Ale přesnost Galila mu nedovolila dát více hitů než jeden. 11-10 pro Peťu. Peťo, jeden bod od zajištění remízy. Je to tady. Nevíme, o co se tady jedná. Srdce. Jo, to mělo být srdce. Srdce, no. Skoro. Skoro to fitnul. Nicméně Adam používal medicínu Peťovýho Mengele doktora. A pokračuje na rampu, tak jak to Peťo dříve dělával. A právě jsme dostali od režie informaci, že pokud by byla náhodou remíza 12-12, tak se bude hrát overtime. Co ne, Peťo jde do secretu. Adam si stále hlídá rampu. Uvidíme, jestli se tady někde v blízké době potkají. Peťo má stále minutu. Když je to kompetitiv, tak opravdu je tady času klidně na 2 rotaty, nicméně Peťo to píknul a hledá Adama. A bude to pikovat dále. A Adam není schopný ukořistit ten hit, který potřeboval. To je naprosto šokující závěr. 12 bod pro Peťu a Peťo má zajištěný prodloužení. A je 1 bod od vyhrání tohoto turnaje. A má proto přesně 2 příležitosti. 2 příležitosti pro to ukončit. Ukončit tento turnaj v jeho prospěch. No, upřímně nevím, co se teďka stalo. Nevím, co se honí teďka Adamovi hlavou. Peťo střílí srdíčka do zdi. Děkujeme. Přejeme hodně štěstí. Bude ho potřebovat, protože Adam je v heavenu. A kryje si každý kontakt, které by mohl. Už to není takové, že by stál vyloženě na jednom místě a koukal se jenom na jedno místo. Už to více rotatuje. Jeho gameplay teďka více připomíná Let's Play z FNAFka. Nicméně Peťo si tady rozbil dveře a pokračuje do hatu. Tak jak to dříve dělával Adam. Vidíme, že se tady tradí medicíny. Háže si smoke na side a rotatuje zpátky na single. Opět Peťo využívá každé vteřiny tohoto zápasu. Adam na off angle na hat. Zatím nemíří na single, že by tam mohl Peťo být. Už ho to napadlo, koukl se tam, ale nepíkl to dostatečně. A dostává vymolotovávanou molotov, který nedopadl. Takže Adam může pokračovat. Peťo plantuje, fake plantuje. Adam má headshot, je to 13. Peťo vítězí. Je to tak. Jakkoliv skeptické to poslední kolo bylo, jakkoliv skeptický ten molotov byl. Headshotem ukončuje. A Peťo vyhrává. Obrovské gratulace. Děkuji. Krásná práce, Peťo. Krásná práce. Nechtěl jsem zklamat. Prvně, Líbí, Adame. Adam se zabil tam, pojď se na to prostě. Adame, jste malý. Ano, jste malý, ale ne až tak. 119 Co cm. říkáte na tuto zdrcující výhru, Adame? Výhru? Já vyhrál? Díky. Děkuji. Já chtěl bych poděkovat svojí mamce, svojí babičce. Prosím, režim, mute. I tomu Mute toho. Tak, co říkáte na tuto zdrcující prohru? Ty Já jíme ti, vole. Co říkáte na tuto prohru, kamaráde? Jo. No tak Peťo samozřejmě byl víc Peťo ukazuje feedpics na to, v první řadě Ano, zaměřil. prosím. Já bych to dal za vinu mojí židli, jak můžete vidět, velice nestabilní, velice horáková. Anyways. Peťo! Vrátíme se Co děláš, k Ondro? vítězi. Vrátíme se vítěz nám zmizel. Vítězovi právě skončila kamera, takže Peťo, řekněte nám něco. Pocity, výhry. Jste spokojen se svým?
Jsem spokojen na to, že jsem vůbec netrénoval na nuke, tak musím říct, že jsem jako předvedl aspoň nějaký ten výkon, abych se dostal k cíli úspěšnému, nikoliv neúspěšnému. Já bych chtěl upomenout, že vy jste tam, pane Peťo, zkoušel rovnou několik takových krysáckých strateg, kdy se opravdu, vy jste využil každou vteřinu, každého kola. Každý rotate, který se vám nabídl, využil jste ho. A několik kol, řekl bych klidně i polovinu kol na této mapě jste vyhrál díky tomu, že jste byl schopný být ve správný čas na správném místě, zmat svého nepřítele. Bylo to naprosto intuitivní, bylo to jako naprostý jako účel, co jste chtěl docílit, anebo to bylo jen tak náhodou se vám to nabídl, tak se Právě, zkusil že- využít. To byl můj účel, jelikož můj oponent tvrdil, že si chtěl hrát se zvukama na vertíku, tak jsem pokoušel se zvukama si hrát též. A zkoušet i jinačí způsoby, jako obejít. A přelstí. To je krásné. Bilbo Krásně Pitlík. řečeno. Bilbo Pitlík znovu překvapil. Poprvé v Mordoru, nyní i zde na Nuku. Krásná práce. Děkuji. Vyhráváte titul toho vyššího. Ano, vaše výška se právě zvedla o 0,5 milimetru, takže dosahuje 120 centimetrů. Adamova je stále 119. Teď je oficiálně ten vyšší, krásnější hobby. Děkuji. A to tak, dnešní večer to rozhodl, bylo to naprosto těsné. Upřímně jsem sám nečekal takhle vyrovnaný zápas. Na obě dvě strany tomuto dali hodně svého času, takže já bych chtěl obou dvou stranám poděkovat, že jste se chtěli zúčastnit tohoto turnaje. Bohužel dneska neuvidíme matchup, protože... Pivo volá, Homouši. pivo volá. Pivo volá. On vyhrál prostě. Tudíž děkujeme moc krát. Ohledně zápasu David proti Lukášovi budu vás samozřejmě informovat. Ale tím bych dnes asi ukončil, jako sám nemám Druhý co říct ročník. k tomu. Clash of Olomoucká, dopadl krásně. Nemohli jsme si to dovést krásněji než smutného Adama, veselého OnlyFans kreatora, Peťu, Pitlíka, Hardocha, OnlyFans, bude to vždycky. Pošlo na hit. Mně se líbí, jak začít toho Adamova trauma. Já ti pomůžu. Je scéna na tanci. Už stačí.